Já nám zapnu tou hudbu, já se jenom potřebuji mrknout. Tenhle level jsem viděl, ne? Takže tenhle jsme udělali, podle mě. Ale možná jsem ho nedoskákal do konce. Skvělý, ty vole, to je fakt dobrý, to je fakt úžasný, to je dobrý začátek. Parasocial. Počkej. Moment, já vím, že tady není puštěný média, já se potřebuji... Tak asi ho dáme znova, ne? Já si myslím, že jsem tenhle level nedokončil, protože na něm mám rekord 43 minut. Dobré, chat, tohle to bude nadlouho, OK? Tak, a jedem. Já jsem zapomněl, jak se to hraje, ta hra. Kolik máš odehraný playtime čas? Je, vy jste fakt totální dementi. Víte, co je nejhorší, že když to budete používat celý stream, já 100% se toho chytnu a prostě to potom usenu, použiju. Jako někde v normální konverzaci. Víte? A pak budu vypadat jako kretenský zoomer chat, když já budu vypadat jako clown před Lukášem. Ale když je toho jedna, co jsi si měl dojít pro ten pivní vír, Vojto? Chat, neexistuje něco jako pivní vír, OK? Auto. Já jsem nasranej na vás a nasranej na tuhle videohru a na svou vlastní neschopnost. Jak se máš today? Vyšnekováno, dostal jsem vyšnekováno. Jak se asi do prdele mám, když jsem právě prohrál proti sračce, kterou žerou i Francouzi. Ani Francouzi přijdou neprohrál. Kápeš mě? Vysnejlováno. Bacha, snail si! Pojď, pojď. Hele, prosím vás, kde je první checkpoint na téhle mapě, chat? Může mi to někdo vysvětlit, explain note? Dobrý, mamo. Mě se zabořila mrkev, ty vole! Že tam mám mrkev v zemi? Ty vole, co to ten králík dělá? Co to sakra dělá ten zajíc? On má hornýs, chat, na něj přiběhnul jarní hornýs. On je pokořen, zabořen. Co to? Jak mě odpálil. Ty vole, zase si brouknul, zničil gamesku. Ne, člověk, nic takového jsem neudělal. Projel jsem tím checkpointem, nejsem blbej. Dobré. Jo, tohle se si pamatuju, ty to musíš proskakovat. A bejt na křivo, ne? Jo, jinak to neproskočíš totiž. Media share je wide open, dneska dohraju Balancelota a pak půjdu ještě na Stellar Blade. Dobře, to druhý možná. Já se přestanu chovat jako přibližovač, zoomer. Ok, chat, jsi totální kokoti. Kamu, a jak to mám jako... Mě se... Točka. Holky pitomí, teda v případě, že jsou chytný a přítulný... Kamu, to je Barneyho song. Včera jsem byl malej, dneska už velkej, Ježíš za to, luku jeden hezkej. Teď jsem se praštil do hlavy jenom kvůli tomu, že jsem ty vole se soustředil na to, jestli to je sexuální nebo ne. Dneska stream do rána, to bych neřekl, ale začal jsem dřív, takže tady budu díl. Hej, jak to mám projít tyhle levely? Přeji někdo mi poraďte, tohle se začíná být hard, těžké. Mně se líbí holky, holky pitomí, hlavně když jsou dobře živený. Ty holky po světě vystartují holé větě a přijíždí ušované. Čeho o tom nespívali ty Lindemann, jo? Čau Vojta, z Prahy jsem přišel z kina, Folga je tvůj top herecký výkon, děkuju ti. Nemáš zájem, já jsem to hrál ze života. Díky bohu, že jsem boomer výbušňák. Generace. Přijde, tak to nikdo vyloženě nepřekládá. Kamo, já stojím taky na kolejích a mám pocit, ty vole, že teď už to fakt udělám. A já jsem se seknul tady, nebo jsem se dostal dál, když jsem to hrál na streamu? Já si myslím, že jsem byl někde tady, v době, já jsem byl tady někde, okolo těch jablek, a pak mi poslal někdo, a pak mi někdo poslal ten link z Brunslow. Proto boomeři odboukli nemovitostní trh. GG, boomere. Ten zajíc by měl to jabko sníst. Kdyby měl koule, tak jo, no. Já nevím, jak to mám projet. ASS, dvojité. Už stojí.
and Billy drinking. Počkej. Proč mám to jabko? Pojď. Dobrý. A jdem. Teď už to zvládnu, če? Teď už to zvládnu, teď je to moje. I got this. Mám to. To je jebka! Mám obrava, taky kšandy, nestal se členem vášnou z bandy. Mě zajede, prostě mě zajede ta mrkev pod to jabko a pak už se z toho nemůžu vymanit. Dobrý, jsem back, jsem oficiálně back. Jsem back jak Jason Bourne, jak Ježíš Kristus. Počkej. Čeho, teď to zvládnu, že jo? Neoběsím se na tom jabku, že ne? Dobrý, ty vole, podle mě to mám. No caperino, no cappuccino, no japučino, japučino! Ne! Já to jebu, ty vole. To jabko mě mrdá, i když jsem ve spod. Celkom oddychový chill spring. Chat, já seriózně, už to nikdy nepoužívejte. Dneska byla moje dcerka doktor celkem opravná, ano. Je v tom věku, když kolena k ní rostou brus, tak furt byli zrání. OK, tohle nečtu, protože moc dobře vím, co jsi tam udělal, ty rasisto. Ale já mám to, OK, dobrý. GG, jablované, chat, jablonec, mě se prostě pojebal. Pojď! Já nechci hajlovat, já chci jenom přelíst přes to jabko. Kurva! Víte, co je nejhorší, že on tam určitě hnedka zatím není checkpoint a budu pro něj muset jít ještě nějakou delší tu trasu, která mě totálně pojebe. To je skvělý, kámo, on nedojde na ten barel prostě. Oh, come back! Kam? OK, če, maximální soustředění, teďko prosím. Co zas děláš s tou mrkví? Jo! OK, bacha, ty si to hlavně nesmíš. Nepojeb to! Ne, don't do it, I'm a virgin! Počkej. A pojď! Yes, mega yes! Teď tady už bude někde checkpoint, nebo ne? Ty vole, jo, tady jsem skončil. Tady byly ty mrkve a v tu chvíli mi někdo poslal link na Brunslovu mrkev. Mám to živě v hlavě. Všechno mám. Máš kontrolní bod checkpoint? Chat, já mám, ty vole, vaše koule v mojí pěsti. Začali mě učit. Mám správný voják. Tak dlouho asi čteš zprávy s Instače? Občas nikdy. To je v prdeli, vole. Já musím vymyslet nějaké jinačí strategie, jak to přeskočit. Boys, nápady? Chat, nápady? Nápady, ideas? Počkej, já do toho svrknu. Hoši! Ne. Jeď nahoru, vole! Co je za problém s tou mrkví? Tak, teď nemám tušení, co tady následuje, ale určitě to bude nějaký troll. Stopro to bude nějaký troll chat. Nic. Ty píčo! Jak daleko mám kurva dojet? Vojta má problémy s mrkví, mám, zlomila se mi. Chat, musíme se trošičku uklidnit. Toko, šeptám ti do ouška, slůvka pro mého drahouška, že jsi moje jediná, se kterou se mi sladce usíná, a že moje nebe obsahuje jenom tebe. Cartmane, děkuji ti za dono šídlo, děkuji za 83 měsíců, Sviane, díky za stovečku, děkuji ti moc. Moc ti to nejde, Vojtas? Ahoj.
Jo, ale Sviane, láska je jako sen, který chci každý den vedle tebe prožívat a stream si s tebou užívat. Vojto, chtěl bych ti udělat to, čemu u nás doma říkáme penis v obložení. Hezkého prvního Valentína. Ha? Prosím, udělej merch chlupy z prdele. 3 disk megapér. Ty buď píšeš totální sračky, anebo donatuješ tisícovky. Já reálně vůbec nechápu. Já vůbec nechápu, co si o tobě mám myslet. Ty jeden den se probudíš a pošleš tady 5 000 a druhý den se probudíš a píšeš jenom píčoviny do chatu. Dej mu moda. Čiže, proč je automaticky vaše řešení modního? Udělej ten merch. What? To je vaše druhý řešení. Čiže přijímám občas, že... Chat! Kde je založený base? Chat! Přijde vám občas, že plebové se bojí psát do té komunity, protože se dívají, co tady lidi donatou a píšou a říkají si, OK, tak tohle to vůbec nechápu a nechci se strapnit. Takhle začínala doslova polovina zdejších modů. To není, to vůbec není pravda. Jojo, chat, plebs, je to pravda? Tady je to real, skutečné. Rydle mýty z básňany. Žádný mod neměl 5K donaty, tak to není pravda. Uvádni mi toto, básňané. Počkej, teď to zvládnu tady. Ne! Proč na to na... Já vůbec nemůžu, já nejsem schopný udržet to momentum. Já potřebuju prostě udržet to momentum. Já jsem zapomněl, jak to ovládá, to je zasrané. Kdo tady... Jak je možný, že ty mrkve jsou tak neuvěřitelně silný, že se ani nevohnou? Čet, je k tomu nějaký reálný reason důvod? Jedem! Let's go! Bacha, bacha na hlavu, bacha na hlavu, králíku! Real? Reálné? Reálné? Prosím. OK, dobrý, chat, žiju. I got this. Bacha, bacha! A pojď, a co tam je, a co tam je, a co tam je? To! OK, dobré. Čau Vojto, vysvětli mi někdo, co je to Japučíno. Takže já mám jako jet nahoru, jo? Dobré, no. Zase to dojebal, PPL. Pepe hos! Ty krály vždycky vycení ty zuby. Pozor. Byl bait? Kam mám teda jít? Kam mám jako jít? Když tam to byl bait, chat. Názory? Tak ale ty vole, on prostě skáče strašně vysoko. Jak mu, on má skáče, vejš, jak můj německý okrák. Chtěl tam duše brát. Řek, tadyhle jsou hustí, někdo zlákat dá se rád. Chyběla mu jedna duše, dvědla jinou. Je to králík. Viděl já jsem nikdy neviděl králíka skákat takhle vysoko. Řekl mu jsem, ďábel, ty máš duši ješity. A vsadím se, že pikovařím lepší než ty. Prohraješ li pak do... Bacha na mrkev. Bacha, nezlom mi mrkev. Když však vyhraješ, tak ti dám varnu ze zlata. Zkázek nebo co, no a to si mohl vypiš, že je lepší výkon než ty. To je zajícalé. Aha. A co ten si vyjel? Tohle to je Alt F4 2D edice. To je Kingdom Come 2, peta verze ještě. Když však měl plek, já velmi mu sebral duši, až by jednou stek. Prosím! OK, a kam teď? Chat, a kam mám teď? Mám teda jako vyjet nahoru, nebo co mám dělat? Já nevím, co mám teď dělat. Co mám teď jako dělat? Já byl si vzal baňku, pak se chopil kahanu a čaroval jako Dominik Hašek v Naganu. Jdu náhle hustý čer. Musíš jít up nahoru. Nahoru a dole. To já musím jít pospátku. A trtí modafen. Když ďábel dovařil, co řek, ty máš dobrý peří, ale lepší máme tady v ústí, tomu kurva věřím. Ten vás lací... Ne! On se neodrazil, on zaškobrtnul a mě nešlo použít mezerník kvůli tomu. Hup. Ale co kurva, tak se snáš.
No dobré, tak teď jsem, teď už mi upadlo, teď se mi to rozpadlo přímo pod prdeli. Pojďte se tady, bych si nechal pegovat prdel 3 dny v kuse kvůli jedné puse. Čili jste dneska jakoby velcí romantici toho prvního typu Května. Doufám, že jste byli takhle romantičtí i k nějaké ženě. Řekl zlato si seber, hned s tím do prdele. U nás ve sběrných surovin. Čet, vy nechápete, jak těžká je tahle hra. Já to chápu, hahaha, semeníčky prdýlky, jo? Ale co lidi jako si neuvědomují, je, jak hard těžká tahle hra je. Nemusíš jet po zpátku na další checkpoint, ty vole. Do toho tě tady furt jebou jabka na provazu. Moje mrkev je super křehká. Já netuším, jak z toho vládá. Šipkou nahoru jedeš dopředu, šipkou doprava doleva to vyvažuješ a mezerníkem skáčeš. Kámo, proč prostě má furt tu mrkev, ty vole? Tak vysoko, že já to narvu do toho zasranýho stropu. Já si to uvědomuji, jak tu hru hrála. Včera dáme tohle hru do dočala hry místo tý Dragon Dogmy. Abyste všichni věděli, jaký poser to je. A ta mrkev se ovládá jak? No to se ovládá podle toho, jak jsi nakloněnej, to je automaticky. Prostě drží. Jo, kontrolem s ní akorát bodáš, ale vejšku její neovlivňuješ nijak. Já už na to nemám. Počkej! Teď už to cítím, teď to cítím v kostech. Proč vypadáš jako hajzer? Já vypadám jako hajzer tu cool strejda, který na grilovačce občas říká rasistický věci, ale tak nějak si říkáš, možná má pravdu. Starak je live, tak si ho zeptej. Starak mi vyloženě řekne, abych si koupil knihu, kterou o téhle hře už stihl napsat. Nejsem rasista, čet. Ale... Kámo, já prostě nemám to, já... Buď jedu, hele, buď! Jedu rychle. Já si potřebuji si lehnout, aby mě to nepraštilo, nebo já už nevím, co mám dělat. Výborně. Pome. Perfektní. Dobrý. Saved. Kousek kokot. Udrž se. Tak. Dobrý. Teď. Chci skočit na ty ryby a pak jet dozadu a nezabít se u toho. Je celý, jenom potřebuji prostě dobrou zpátečku. Nádhera. Teď to zvládnu, čet. Teď tam konečně dám ten checkpoint. Ono to s tebou totiž povyskočí, jak to nahoře se zastaví, já už to vidím. Ale na to já nemusím čekat. Proč musím jezdit pozadu? Do píče! Ono to prostě ne... Ono to neskáče, když jedeš pozadu. To je, jak kdybys měl obrácený ovládání, já z toho mám nerva. Kdo jste šla na Ninka do zelí? Kdo je na Ninka, čet? Dobré. Let's go! Banger! Ještě svěží, já když ostrátla patří kolou. Ach jo. Šlapací kolo, ty vole, je nejhorší vynález actually. Ta hra mě o tom přesvědčuje každým dnem. Kolik streamů jsem to hrál v roce 2019, tuto hru, boys? Jo, to teď jen, baby. Korby, nazdar, Unibáde, 69. Nemůžete na všechno napsat 69, to není funny automaticky. Jo je. Je 69. 4 streamy. Piču, ani ho dal, jsem to nechal 4 streamy, či? Si mě pletete s nějakým jinačím, s nějakým washtub, ty vole, loser ass streamerem určitě. Paká. OK, čet, maximální soustředí nyní.
Teďko to zvládnu. Let's go. Já vůbec nevím, jak to mám udělat. Já sám mám nervy jak debil, protože prostě to je obráceně. To se nedá vyrovnat, chat, já to ztratím kvůli nervům. Já to actually ztratím kvůli nervům. Ty pičo! Dobré, v klidu. Já to nechápu, jak to funguje. Hej, to je sračka, shit! Já potřebuji rozjetej. Otoč si klávesnici. Ty, mohl bych si otočit klávesnici, že? Z hůru nohama. Co to je? Kingdom Come 2 demo. Dan Vávra mi ho poslal o takhle o půl roku dříve. Zahrajeme si hru, ty hraj tohle a za každou v pěti fajlů si dám panáka. Okej, to je zábavná hra, Lukáši, ale bojím se, že půjdeš do komatu dneska. Což není zase tak zábavný. Máš dlouhou mrkev, Vojto? Děkuju, Šárko. Já jsem na ní taky náležitě pyšnej. Ne jedna králičice jí docenila. Jo, popívu! Mám radši žádný demo nepošle ze strachu, že bys to dal svým bratrovi. Tak by jim opravil nějaký chyby, nebo takhle pinpointnul nějaký chyby, to je problém. Už běžím! Pojď. Ano. Správně. Já jsem absolutní retard. Já zapomněl, kterým se jede dozadu a kterým se jede dopředu. Šel se hraje mnohem těžší, než byste čekali, no cap. Můj bratr vydá video, vyvraždil jsem kutlohorskou židovskou čtvrt dřív jak Karel IV. Ale na levelu 1 tam chybí. Chat, co to je za playlist? Vojtas, nechceš někdy zahrát Katana Zero? Nikdy jsem neviděl, že si to hrál, rád bych to někdy na tvém streamu viděl, je to Minijump. Miami ve 2D stylu s úžasným... MEGAJUMP! Já jsem v prdeli, já nemám moment. Otazník do chatu, boys. Lehoučký sejvíček jsem tady předvedl. Do píče, já ten safe face tu. To snad ne. Dobrý safe, ale bohužel jsem to převařil. Převařil jsem to a teďko celá kuchyně v plamenech. Je to konec, GG. Tohle je Kingdom Come 2. Asi jsem nevypl sporák. Pane Medvě, děkuju za 5 darovaných nových homebojů v chatu, děkuju. To je lásky tady dneska, to je lásky! A já zase zapomněl skočit. Je Johnny Salieri, vítám vás. Pane Doomslayer, láska hřeje moje srdíčko. Myslím pořád jenom na tebe, protože tě miluji, zlatíčko, a vždycky mě dostaneš do nebe. Já mám ten média, šifre. Jsem se koukal na tvojí čtyřka, jak jsi to hrál 2 až 3 streamy. To je blbost, ty vole.
tam je víc těch map, jsem to musel dávat jako nějaký God Gamer, ale na týho jsem se zasekl na 40 minut, no, odle jako předchozího rekord. To Jana poslala sem pění her s webnám vklade v playlist v mládí. Jo takhle. Oldies! Ty mám rád. Já jsem ho 15 hodin a 30 minut, to je boss podle Steamu. Podle Steamu jsem na tom měl maximálně 11 a to jsem to ještě hrál s Radovanem v chvíli. Ty pičo, tak tohle jsem převařil. No to je bajzlu. Kámo, ty klády jsou prostě, ty klády jsou strašně tvrdší, vole, já nevím, co mám dělat. Mě serou ty mrkve, nesnáším ty klády, celý se to na piču ovládá. Zasraná superhry.cz, S videohra. OK, a je aspoň na konci nějaká králičice. Jako má to smysl pro tuhle tu hlavní postavu, celý tento struggle. Ne, já na to vždycky najdu blbě! Je, ale králičí sex trvá 3 sekundy a jak konkrétně se to liší od lidskýho, by mě zajímalo. Jsem jen tvá opička, co by chtěla pocítit tvého pindíčka. Skvělý opice, fakt super. Ty vole! Já prostě nedám tuhle tu část, ta mrková část! Přede, já přísám bohu, já ty vole, jestli nedám ten level, tak už nikdy nepozřu na trut zeleninu. Reálně, už si nikdy nedám zeleninu. Takže žádná změna. Čet, to je vyloženě strafofobní. Co snad u HZ-a? Já mám pocit, že si myslíte, že jste u HZ-a. OK, boys, teďko to zvládnu a všichni budou psát vis laudy. Oh yeah, baby! Kleiná, děkuji ti za 74 měsíců, děkuji. Já jsem u tebe dneska resub nedával. Protože jsem tam nebyl. Unlucky. Ale určitě si ho byl. Chat, perfektní. Další level, kde si můžu teďko skurvit všechny svoje šance. Metaliník za 3 roky. Kaius bonus hodil 222 korun. Hail to the king, baby. Kaius, já... Měla jsem krásný sen. Že jsi tu byl celý den a moc jsme si to užívali. A potom jsme ráno společně vstali. Co kdyby to nebyl jenom sen? Co ty na to? Coventus, díky za 50 měsíců, Metelinník za 3 roky, Vod, díky za 40, Pajolinník za 150 korun českých, děkuji ti. Čet, některý jsou jakoby v ženským, ale já tady genderbendruju, OK? Já si mohu dovolit tady udělat malý genderband. Že kdyby se ta hra jmenovala, kdyby vyšla v roce 2024, Brain Cell Rot. To je funny. To je funny. You're a funny guy. You're a funny guy, Sally. Takže tohle byl 11. level, čas jít na 12. 17 minut jsem to dal, tak jo, to je mnohem lepší čas, než jsem měl před... Tady jsou ty pochodně, takže neuvidím na cestu, bude tady prostě všeobjímající tma, která zhatí můj progres na jednokolce. Na šlapačce. Co? Ty pokojně mě můžou zabít? Jsem pečený králík. Vojtas na YouTube si říkal, že tuhle hru už nikdy nebudeš hrát. Jo, ale moje já x let zpátky lhalo. Jo, aha, ty musíš jít nahoru. To piče, to je moc. To je moc! Myslíš, že to jde doskočit? Ale no ta... Čím myslíš, že to jde doskočit až tam nahoru, nebo to prostě musím vzít spodem?
Podle mě pro speedrunnery to určitě jde vyskočit tam nahoru, který oni se rozjedou. Někdy by měli být za 5 minut u Teska, bro. Když bude Kingdom Come, tak by to chtělo balancelo 2. No jo, ale tak jakoby to by to Dan musel nejdřív vyvinout. A vždycky to vychází až po, takže po Kingdom Come 2 rok vyjde balancelo 2. Ten zajist tam drží jak přibitej, má tam nějaký úkyt, má silný packy. Ty pičo, zase jabka, počkej. Dobrý, teďko parkour. Jaj, moment. Jak to mám vyskákat, musím se rozjet. To je moc, bacha, ať se nezlomíš o ty schody. Here we go. To bylo absolutně slaboučký, ale bude to stačit? Bude to stačit tou? Ne, ano. Včera, já nevím, tohle to můžu pouštět, podle mě to je reálně rasistický song. Nestotožňuju se s ním, dle Twitch hodnot. Jak si ty extra savy do tím? Netlač mě tam, já prostě do toho nechci být, já nechci pod nátlakem do toho vstupovat, omlouvám se. Já to neslyším, moderátoři. Hej, je tady jediný moderátor, který ovládá volume. Čet, já jenom bych věděl, jestli mám nabrat nový moderátory. Dobré, dal jsi to na 100, to je tak dospělý. Kolik tě je, Mývajle? V songách může být všechno, ne? To není pravda. Dobrý, já už to mě dostanu, jsem mrtev. Jsem mrtev dead. Ale tak! Já jenom potřebuju nahoru na tu střížku, to je celý! To je na hovno, já tam nedo... To nesejvnuš. Je konec, chat. Chat, jestli tenhle ten králík nedokončí všechny mapy, tak ho s ním. Oficiálně si ho dám k jídlu. Reálně si dám králičí pečení. Let's go! Dobré, žiju. Checkpoint! Yes! Dobré, piva. Proč to neobjedeš, otazník? Nemůžeš, že to 2D hra, tady se nedá vyjíždět z a do obrazu. A co je za problém, pane? Co je za problém, pane Zajíc? Počkat, tohle umím. Tak to přepni do 3D, lul. Třeba nemůžete jen tak každou hru přepnout do 3D, podle toho tyhle vašich rozmarů denní. To, že za to dáte lul, vyloženě nezvyšuje palu. Piče, já budu mít tak rozebano. Já budu mít takhle, jsem se končí. Tenhle měsíc stále něco takhle, jsem se končí. Oficiálně je konec. Je mrtvá dead. Vrchem to nejde. To nevím, ale možná to bude vrhem. Počkej, vidíš mě? Moja žena tě nemá ráda. Ona totiž ve mně vidí riziko. Víš, jak ženský žárlej na další ženský, který jsou hot, když se za nima otočíš, tak ona má tenhle efekt u mě. Čeho 2024 nebudu rád žádné soulovky, hororovky a rage climb hry. Čili jsem dodržel všechno. Tady rozhodně nelezu nahoru. Hej ale, tak proč mám tak velkou hlavu, jak pytel od banánů? Zajíci nemají takovouhle velkou palici.
Čau Vojta, zítra zkouška z databází, jsem v píči, tak radši strávím čas tady. Já to jebu. Je čas na trošku poezie. Je čas na trošku poezie. Frostyák hodil 100 Včku. Frostyáku, je to sen, co stále mám. A je pouze o tobě. A v něm tě dlouze líbám. A je nám spolu suprově. Co si o tom myslíš? Ive, to díky za darovaného sabička. Já mám zítra didaktické testy. Já dneska, jestli dneska nesáhnu po tom pivě, jestli dneska nedojdu pro tu Plzeň, tak to bude pro mě osobní vítězství. OK, pokračujeme. Ton... Easy peasy, co ty hroby? Ty pičo, jasně, že se o ně zasekneš. Jo a někdo tu nechal tu lopatu! MFR si myslí po návratu z New Yorku, že umí básně jak Muhammad Ali Pedizen Square Garden. Ty vole, je tady labuťák v chatu, ojojoj. Easy checkpoint chat. A teď to prohraju. Konec! Tu lopatu někdo nechal i na obrazovce streamu. A jsem tady nechal hodně věcí. Svůj pot, krev, slzy, sebeúctu. A mnoho dalšího. Ještě by mě díky ní poznali potom v nějakých táborech. Tohle nejde skočit! Okej, kámo, to je fakt funny. To je fakt funny, hro! Šalině jede mama, šalině jede sama, s taškama, s nákupama, sama až potama, sere bez domovec, jede ten rána v dobec, a kalhoty na dole, kušo králova pole. Oj! Já nemám tušení, jak mám přeskočit to jablko. Já si myslím, že to bude reálně nejtěžší skoč. Look. To znamená její jezevší nora, to znamená v tomhle v textu tady z té songy. Může mi to někdo vysvětlit? Mohl by mi někdo dát nějaký překlad? Nějakou terminologii? Znamená to, že má psa? Aha, ok, tak to jo, tak to je v pořádku. Jsem si domyslel. Vystřelil jsem mrkev! Pojď už ty vole překonat to jabko a netrapoš se. Co děláš s tou mrkví? To je v prdeli, já nenávidím zeleninu. To je zelenina, je overrated. Řekl jsem to Michalovi do obličeje. Už si udělal greenci asi. Zelenina je overrated, všechny typy zeleniny, kromě rajčete. Ty pičo, co je? Přátelé, Kastu zprávě hodil nového saboše. To je pičovina. Pičovina. Co to je? To jsou motivační.
Kastusi, jsi má krásná můza. Dny bez tebe jsou fakt hrůza. Ale s tebou to hned žije. Je to naprostá fantazie. Reče, ale ofiko ovoce. Podle koho? Podle nějaké... Podle koho? Viděl jsi, co má za obrázek na Wikipedii Flygun? Nevím, má tam AI jako já, protože mě tam někdo uploadnul, a dvojník prostě. Tam normálně někdo dal mě v AI. A dal to jako moji oficiální fotku na Wikipedii. Prostě mýho dvojníka. Vůbec to nejsem já, reálně to není ani moje reálná fotka. Tak určitě udělali něco takovýho Malikarovi. Je tam něco horšího? Je tam. Má tam banger fotku. Takže absolutní banger. Ty vole, ty mrkve mi málem zlomily záda. Hej, bacha, ale mě ujížděj. Zasraná zelenina! Teda, ty vole, reálně, prostě, ty jo, já mám chuť, ty vole, to spočítat všem zasraným veganům. Asi jdu pro pořádně macatej, šťavnatej burger! Potom, co projedu tenhle level. Teď to zvládnu! Jo! Let's fucking go, moji ladies. Majitel této videohry, actually. Tady dnes vidíš tu jeho fotku. No. Co mu uploadnuli na Vikinu. Tak, mý kundibátci, to byl level 12, za rekordní část 13. To bude pohoda. Byl to Hank Schrader, jo no. Jeho žena se jmenovala Marie. Marie? Jsou to minerály. Ty píči. What the fuck? Kdo po mě háže brambory? Co tam je za mrtku? To je nějaká ženská? Svině, blondětá, hubená. Prostě brambory. Zase, ty vole, další plodina. To je skvělý, ty vole. Je čas stříkat. Projď to! Dobře, checkpoint. Checkpoint na první pokus, jak dobrý jsem. Jak dobrý jsem. Takhle. Počkej, co to bylo za pohyby? Wow. Marie, jako v Silent Hill? Ne. RKL hodil 500 korun, já k němu mám komentář k RKLovi, víte, protože chat, já v hlavě mám lásku. V srdci mám lásku. Něco na tom klukovi bude, protože teď je úplně všude. Tyko, není pro mě, není po mně všude, nebo jak ty to myšlení, chat? Je slavný. Děkuji ti moc, Deňku, díky za 95 měsíců, že to je nejdelší množství měsíců, který tady můžete mít. Znamená to, že tady máte 8 let saba od mýho prvního solo streamu na jaře 2016. Čo, kdo mě sleduje od roku 2016 a kdo mě sleduje od roku 2016 nebo dřív, napište jedničku. Kdo mě sleduje až po roce 2016, napište dvojku. Potřebuji zjistit, jaký tady máme rozložení. Ty vole, kam to skáču? Jej. Okay, máme tady spoustu dvojkařů, v pořádku. To znamená, že tady máme nějakou čerstvou krev. Do piče! Sabotáž! Self-sabotáž! Jako, já bych rád řekl, že králíci mají super křehký krk. A proto ty vole si dají furt lámu vás, ale když jsem viděl, co všechno přežil Jasan, tak ty vole si myslím, že to není zase taková pravda. Well met. Myslím Hasana. Čen Hasan je politický komentátor lomeno retard. Vůbec není to samý.
Čet, ale všimli jste si, že většina lidí, co napsali dva, tak tady nemají sabíčka, to znamená, že ještě musím přesvědčit, kdybych byl Borka z Duny a musel je přitáhnout na novou víru. Kam jsem to skočil? Do prdele, to je moc. Já jsem se rozjel a nemohl se postavit. Can't stop! Hup! 4 měsíce jsem tady měl, všechno gifty, TF. Protože to jste snad jako holky na internetu. Abyste měli všechno tyhle zadarmo giftnutý suby od lidí tady. Sorry, ale to je z toho toleruju, jenom u ženských tady. Tak. Teď to potřebuji porazit a okamžitě zdrhnout. Vojtas, doufám, že Donald Trump vyhraje a začne MAGA Make Arrakis Great Again. To je skvělý, kurva. Ne, nemůžu to sejmout takhle. Tak ale jebat! Hej, mám to prostě projet, nebo co mám jako udělat? Jsem králíš, ale nemám svůj klobouk. Můj top hat je ztracen. Careful now. Ty vole. Kolik mám na této mapě? 21 minut? Tak určitě to není na této finální části nebo něco takovým. Odlep se! Well, keep the planet spinning. Ale to jsem mohl ještě vyrovnat, kdybych nebyl retardovaný. Teda. Včera pravděpodobně mám ho od Heizet a už mám brain rot. Emmanuel Bacigala právě resubnul a já jsem to četl jako Emmanuel Balenciaga. Čet. Je konec. Je konec, mám oficiálně high fashion brain rot. Mám brain rot, mozkovou hnilobu. Proč se na 1. máje nehraje nějaký rande simulátor? Proč jsem to s váma vzdal? Já už nevětím, že by si kdokoliv z vás našel partnerku. Forward! Ty vole! Já mám partnera, včera jsme se po druhé koukali na Director's Cut Pána prstenů. Já ti závidím, ale jsi holka, na to se to nevztahuje. Vydas, vybalancuj to pořádně, vybalanciáguj to pořádně, jdu na to. Bohužel ten králík nevypadá jako bezdomovec, takže to nepůjde, takže asi to nezvládnu. To je moc! Dobrý. Hej, ale tak ty vole, to už... Co to je za pózu? Ten králík simuluje. Čo, tohle už je cap. To je cap od toho králičího bastarda. Už to vyloženě hraje. Time to do the do. Tiger Silent Hill, neviděli jste někdo mojí mrtvou ženu? Ne, všechno je Silent Hill reference, se obávám. Chat, potřebuji najít nový způsob, jak tohle to trefit. Mám nápad. Co takhle? Kurva, to snad ne.
To snad ne! Co to je? The Pooh Song. The Pooh Song. Dobré, OK. Wang Chang, dík za 15. Wang Chang. Pane Jamesy, dík za 39. Barney, dík za 17. Matouši, dík za 20. Děkuji ti, ty kundi báde. Thank you, bitch. Tenhle chat je škola. Jak jsem opravil napsal školka. Jak děcka ve školce. My jsme to pochopili, Tím, že to musíš overexplainovat, spíš přesvědčuješ sebe o tom, že ten vtip za něco stál. Ty jakoby víš, my jsme to pomrli. Jo, vlastně jsem spíš, že neměl. Co tě naštvalo? Tentokrát? Káč, já se podívám. Já zjistím, co ho naštvalo. Šíří se to jako more rip in peace. Ne, no, on to je jenom RP chat. On to je doslova RP. Ty vole, můj zajíc spadl do vody, svěráku. Udělej s tím něco. Kde je uhlíř, aby mi pomohl? Ten byl aspoň G s králíkama. Vysoký jalovec, vysoký jako já. Ty pičo, ty vole. Kdo si právě zdeňkuje svého svěráka sas? Okay, chat, to není reálný. Jste právě nepoužili jako sloveso. To není reálný termín. Správně. Doslova Zdeněk Svěrák je proti gun violence based. Jak to mám, ty vole? Jak to mám prorazit? Zdeněk má v píči, má Oscara českého vajíce nu anděl. Based, absolutně based. Tak ale, já mám krátkou mrkvičku, já tam prostě ne... Já reálně, protože i s krátkou mrkví se dá sehrát velký divadlo, ale očividně to není pravda, chat. Oh, mám to! Let's fucking go! No, počkej! Ne! Kdo si právě jirkuje svýho Langmajera? Okej, okay, chat, tohle si se nechytne, tyhle si píčoviny se tady píšete. Všichni měli kleště jenom Zdeněk Svěrák. Ne! Co to je za mapu? Dobrý den. Já to jebu, co to je za mapu, chat? Dotazem, proč se ve vašem přehledu plateb opět nachází transakce za, cituji, parík životní velikosti se salucími ústy a roztažitelným análním otvorem. Dvojtečka uzavírací závorka. Kód! Já, to byla objednávka pro mýho bratra, on prostě se zapletl s divnýma lidma, for no care. A takhle to vypadá, to jsou následky. Hup! Mám to! Jsem nejlepší, baby. Kdo zas háže ty skurvený brambory? Kdo je ten bramborovej zmrt? Kdo brunslíkuje svý... OK, chat, prosím. Michal hodil 200 korun českých. Michale, víš o tom, že jsou to tak krásné pocity, které máme já i ty. Vždyť jsme pro sebe stvoření a život je ráj na zemi. Čep, proč další song je Baby Rabbit's Jump a po něm je Kingdom Come soundtrack? Kdo by mišuje svého Silvera? Tohle je si... No asi Babiš, no, vzhledem k tomu, že Monika už to rozhodně nedělá.
Kdo nov vbijuje svoji hotelovou místnost? Chat. Chat, rozhodně není dobrá balící láška přijít za holkou a říct, že bude tak vlhká, jako hotelová místnost, ve které se ubytoval Novy. To ne, OK. Zdravíčko šéfe, mohl bych poprosit o požehnání pro mě a mé přátele k zítřejším a pozítřejším maturitám. Moc děkuji a hezký večer a bylo. Ivo, jsem prostě pomalej, ta hra mi to ukazuje. Oni jsou zase maturity, Resident Sleeper, přesně Resident Sleeper jsem si řekl. Čeho víte, když jsem si řekl Resident Sleeper v roce 2015 na maturity. Čau Vojta, dneska mi volala Emily Blunt, že se zase nedostával na plac, pro Ryan Gosling jsem doslova já. To je lež! Já jsem doslova Ryan Gosling a Fall Guy. Já jsem seděl, ty vole, v tom Fall Guyovi, já jsem seděl na tom Fall Guyovi v kině a říkal jsem si, kámo, ten film je vyloženě psaný o mě. Celá ta zápletka je vyloženě psaná prostě o mě. Opět další film, kde se naprosto přesně potvrzuje, že jsem Ryan Gosling. Bacha! Bramborová píčo! Jak se mám vyhnout tomu, že ta svině po mně střílí brambory? Je tam jako nějaký ztrát? Je. OK, a co jsme se podělili, chat? Dobrý, já si myslím, že jí brzo dojdou brambory. Ta kurva vyskládala ty brambory na... Dobré, a jak, co s tím mám dělat? OK, dobré, velice tvrdý pas. Okay, já musím jít na chat, já nesmím prostě zaváhat. Dneska jsem si vypetrovatěl až do fialu. Tak to si myslím, že trpíš Goslingovým syndromem. Chat, ale fakt! Celá ta zápletka Fall Guy filmu je doslova o mě. Já jsem tomu ani nevěřil, já jsem tomu nemohl věřit. Ryan Gosling v tom filmu jsem vyloženě já. Akorát, že on nestlousnul, on si zlomil záda. Dneska pivo Vojto. Ne! Chat! Dneska jsem byl na páse, jestli se nám být jediný půllitrový pivo, tak moje snažení bylo k ničemu. Já si reálně smažu jeden den na páse, jenom kvůli jednomu orosenému, lahodnému, šťavnatému pivísku. To neudělám, chat. Tak si dej třetinku. Já nemám třetinku, já mám jenom půllitrovou plechovku a vždycky, když ji odevřu, taky vypiju celou. Kdy má být nový Resident Evil? Tak to fakt nevím, Cybanku, ale zeptám se Capcomu, že to jsi ty. Yes! Rabbit jump. Co to je? Ne! To je mega sračka. No píči. Já to měl, vole, já to prostě měl. Zrovna si kálu sekanu a zapijím to vychlazeným karlováčkem. Super. Jak může jedno pivo zrušit celé cvičení? Protože je kalorický, je to pivo! Vrcholoví sportovci prostě nepijou, ty vole, alkohol. Ahoj Vojto, víš proč musíš Sugar Danny před prcačkou obalit do mouky? Prosím. Protože tam byly mouka vlhká. Já jsem spadal kvůli tomu, že jsem si představil, jak bych šukal Sugar Danny. Tak dík, vole, dík do nore, fakt jí do prdele. Jsi fakt kokot. Fakt jí do hajzlu, kámo. Chat, on to prostě, chat, bylo to v tom donate. Chat? Vrcholový sportovec je možná tak čeky, ty jsi DDS.
Nemůžeš být emotikon. Nemůžeš být emotikon, že? Kdybyste byli nějaký emotikon. Kdybyste byli emotikon, jaký emotikon byste byli? Správně.